vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Až do roku 1977 to vypadalo, že žádná opozice proti režimu neexistuje. Ústřední výbor komunistické strany, řízený z Moskvy, vládl metodou cukru a biče. Do strany se už nevstupovalo z přesvědčení, ale pro kariéru. Kdo se jen trochu odlišoval, měl velké problémy. Státní bezpečnost verbovala spolupracovníky jako na běžícím páse. Někdo pak udával ze strachu, někdo za peníze. Přesto se pod zemí už pomalu začínalo něco dít. V roce 1977 vznikla Charta 77 a vydala prohlášení, které pouze žádalo komunistický režim, aby dodržoval vlastní závazky v oblasti lidských práv. A lidé museli na organizovaných akcích odsuzovat text, který si ani nesměli přečíst. Vrcholem této kampaně bylo ono neslavné shromáždění umělců v Národním divadle. Když do oválné pracovny Bílého domu usedl Ronald Reagan, poměr sil ve světě se začal měnit. Sovětský svaz je říše zla. A my budeme zbrojit a zbrojit, až ho úplně vyčerpáme. Tak do Kremlu nastoupil Michail Gorbačov. Takhle by to dál nešlo. Ať chceme nebo ne, musíme spustit tu perestrojku. Hned v roce 1985 se oba vůdci setkali v Ženevě a ledy začaly pukat. To se časem projevilo i u nás. Tady stále pokračoval hon na chartisty, ale režim pomalu ztrácel na síle. V roce 1987 vystřídal v čele KSČ Gustáva Husáka Miloš Jakeš. Soudruzi a soudružky, musíme chovat víc těch bojlerů. Tak. Tak přišlo poslední dějství komunismu u nás. Režimu, který před 40 lety začal jako tragédie a teď končil jako fraška. Uá!